Milí diváci, informace z měst a obcí vám o víkendu přinášíme v týdenících a ten z Uherského Hradiště právě začíná. Úsek městských hradeb u parku Bastion mezi ulicemi Hradební a Kolárova potřebuje opravu. V rámci přípravy projektu byly po obou stranách stavby vykopány sondy. Jedna z nich přinesla unikátní objev. Obnova pozůstatků městského opevnění se připravovala jen v rozsahu opravy stávajícího hradebního zdiva, které dnes vystupuje nad terén. Práce začaly už v roce 2016 a pro stanovení přesné technologie opravy, odvlhčení a odvodnění zdiva se vykopaly sondy. Při nich pracovníci zjistili něco mimořádného. Při tom průzkumu se zjistilo, že v podstatě pod úrovní terénu jsou ty hradby z kamenných kvádrů, což je odlišnost proti stávajícím hradbám, které jsou viditelné buď v jezuitské zahradě u Matyášovy brány, anebo u galerie Slováckého muzea na ulici Otakarova. Takže to je významná změna. Obrovské kamenné bloky pokračují až do hloubky zhruba 3,5 metru. Pod základem jsou také pozůstatky dřevěného roštu. To, že vnější líc kamenného barokního opevnění měl tuto precizní podobu, se dosud vůbec nevědělo. Projekt obnovy hradeb tedy kvůli tomu město upravilo a rozšířilo. Ta vyzdívka, která je nad tím, ta je z mnohem pozdější doby, ta je zřejmě z doby, kdy tam stál městský pivovar, který byl někdy v 80. letech minulého století zbourán a vlastně ta vyzdívka cihelná tam na těch hradbách zůstala. Takže ta část půjde pryč. Ta novodobá nadezdívka a budou vlastně odhalené ty hradby z té historie v té původní podobě. Obnova části městských hradeb by měla začít 9. dubna a veřejnosti se unikátní objev odhalí s největší pravděpodobností v průběhu října. Ceny prací tím stoupnou na více jak 7 milionů korun. S tím, že tam budeme mít příspěvek z dotace Ministerstva kultury právě na takovéto akce, které jsou v městské památkové zóně, ta dotace bude 1,75 milionů korun. Z městských hradeb se naposledy opravovala Matyášova brána, a to v roce 2010. Rada města schválila další veřejnou zakázku. Předmětem jsou stavební úpravy na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka v Mařaticích, které budou řešit především úsporu energií. Město Uherské Hradiště se snaží každoročně řešit úsporu energií ve školách. S tím je spojené především zateplování budov. Tentokrát přišla na řadu základní škola Tomáše Garrigua Masaryka v Mařaticích. Ty první práce začnou od června, tak aby ale omezili tu školu co nejméně. Nějaké drobné omezení to bude, ale nebude to to, že by ta škola nefungovala. Ta hlavní činnost proběhne přes prázdniny a potom v průběhu září budou ty dokončovací práce. Úpravami projde stará i nová budova školy a také spojovací krček. Dojde také k výměně oken, vstupních dveří, uzavření schodišťového prostoru nebo modernizaci plynové kotelny. Stavební práce zasáhnou i do napojení svodů dešťové vody na kanalizaci nebo odstranění vlhkosti staré budovy. Součástí dotačního titulu byla taky podmínka nejenom zateplení, výměna oken, ale taky rekuperace vzduchu ve třídách a ve škole, tak aby byla zabezpečena řádná výměna toho vzduchu. Hotovo bude k poslednímu září. Celkové náklady přesáhnou 18 milionů korun. Právě na to zateplení a na tu rekuperaci jsme získali dotaci ve výši 7,7 milionů korun. V tomto roce je možné uskutečnit ještě rekonstrukci části budovy a přístavbu mateřské školy v Sadech, kde se chystá i nová třída pro venkovní výuku. Palackého náměstí čeká dvojí omezení provozu. Důvodem je především vybourání stávající kanalizační šachty. Uherské Hradiště chce upozornit občany na dopravní omezení, které se chystá na Palackého náměstí. Při úpravě propojení kanalizační stoky bude od 3. do 13. dubna uzavřen výjezd z parkoviště před hotelem Grand. Ulice Na Morávce bude v tomto místě neprůjezdná. Nebude možné projet ani v úseku mezi ulicemi Všehrdova a Dvořákova. Druhé dopravní omezení bude ale podstatnější. Začne 16. dubna a skončí až 29. června. Dojde totiž k rozsáhlému stavebnímu zásahu přímo na křižovatce Palackého náměstí. Slovácké vodárny a kanalizace totiž chystají práci jak na síti stok, tak na přeložkách vodovodů. My bychom chtěli požádat řidiče a občany obecně o určitou shovívavost, trpělivost a aby se podívali na tyto věci také dopředu. Řidiči neprojedou z ulice Na Morávce na Palackého náměstí. Průjezd bude také omezen v ulici Všehrdova a Politických vězňů. V obou případech nebude možné levé odbočení a přímý průjezd do ulice Na Morávce.
Výstavba interny v areálu Uherskohradišťské nemocnice pokračuje podle harmonogramu. Dokončení je plánované na podzim letošního roku. Hlavním tématem tiskové konference Uherskohradišťské nemocnice byla probíhající výstavba nové interny, která začala koncem dubna minulého roku. Práce zatím probíhají podle časového harmonogramu. Nová interna přinese komfort hlavně pacientům. Teď budou jenom jednolůžkové a dvoulůžkové pokoje, čili se sociálním zařízením ten standard bude ohromně nahoru, takže pacienti myslím si, že budou velmi spokojeni. V budově bude více než 140 lůžek a z toho 20 dětských. Nové prostředí uvítá také personál nemocnice. Vybavení bude moderní s cílem ulehčit sestrám a lékařům práci. Když postavíme interní blok, tak budeme mít systém propojený krčkama, to znamená chirurgické obory s interními obory, dětské oddělení s gynekologií a porodnictví, čili nebudeme tolik převážet ty pacienty po venku, čili to bude i zlepšení nejen pro personál, ale hlavně pro ty pacienty. Naší vizi je, aby akutní péče ve všech nemocnicích byla opravdu dostupná suchou nohou, aby nemuselo být to, co se děje dneska, že jsou opravdu pacienti převáženi na vozíku za sněžení mezi pavilony. Nová interna má být hotová letos na podzim. Uherskohradišťská nemocnice má také v plánu vybudovat nový vstup do centrálního objektu. Pacienti uvnitř naleznou přehledný informační systém, novou příjmovou halu nebo zázemí s toaletami. Jednou z vizí je také dětský koutek s hlídací službou. Karmínka a Rubínka. To jsou jména stromů, které zasadili letošní prvňáčci ze základní školy Větrná. Na slavnostním sázení višní nechyběl ani celý první stupeň. Tradice sázení stromů trvá na základní škole Větrná v Uherském Hradišti už 15 let. V rámci projektu 10 let stromů si prvňáčci vysadili dub, smrk, borovici, modřín a dokonce i ginkgo bilobu. V tomto roce přišly na řadu hned dvě višně, a to v rámci dalšího projektu Zahrada plná vitamínů. Letos je čtvrtý rok tohoto projektu. Takže co si vzpomínám, tak se sadila jabloň, hrušeň, třešeně a my máme višeň. Karmínku a Rubínku, jak prvňáčci višně pojmenovali, přišli úderem 10. hodiny přivítat děti z celého prvního stupně a připravili si pro ně řadu básniček a písniček. Jaro je na pokusy, vystrkuje krokusy, dříve než se vlády chopí, vystrkuje periskopy. Malí zahradníci se o dvě ovocné dámy budou starat až do konce ukončení základní školy, a to i v rámci provouky nebo pracovních činností. Jestli dorostou do správné velikosti, je tedy jen na nich. Co musí pro stromečky udělat, ale dobře ví i Evička. Zalévat a plet. Jaký strom si zasadí další prvňáčci příští rok, se zatím neví. Jedno je ale jisté, určitě to bude další ovocné překvapení. Studenti střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické zabodovali na 10. ročníku mezinárodní robotické soutěže. Z Polska si odvezli 3. místo v kategorii minisumo. Martin Krčma, Pavel Ševčík a Jan Dražil. To jsou studenti 3. ročníku střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické, kteří reprezentovali Českou republiku a především Uherské Hradiště na 10. ročníku mezinárodní robotické soutěže. Ta se konala na technické škole v polském městě Rybnik, ale to se do ní přihlásilo celkem 134 týmů z 390 roboty. Studenti soutěžili v několika disciplínách, mezi kterými bylo i minisumo for Lego. V této soutěži postoupili do finálových soubojů a vybojovali 3. místo. Tento robot má 4 senzory, z toho 3 jsou ultrazvukové, které můžete vidět 2 tady a 1 tady. Zbylý je světelný senzor. Robot má 3 motory, 2 slouží k pohybu a 3. ten slouží k podebírání robotu. Je to asi jedna z nejdůležitějších věcí na tom robotovi. Je to i ta věc, kvůli které jsme vyhráli. Robot, který při startu hledá protivníka tím, že se otáčí kolem své osy, zaujal několika členů porotu. Úspěchu dosáhli kluci i v Robot Drag Race for Lego, kde ve finálových jízdách obsadili 9. místo. Radovat se z prvních příček mohli studenti v tomto školním roce už několikrát. Byli úspěšní na robo soutěži v Praze a vyhráli také soutěž Robotics 2018 v Přerově. Následovně za krátkou dobu jsme jeli do Ostravy, tam jsme byli taktéž první. A
za krátkou dobu jsme jeli do Zlína. A tam jsme byli vlastně soutěžili ve dvou kategoriích, v sumu jsme skončili první a v mikromausu jsme skončili druzí. Pro tyto soutěže přišli kluci s úplně novou koncepcí robota, která jim přinesla zatím největší úspěchy. Další metou je pro ně robotická soutěž v Americe, do které se probojovali díky vítězství ve Zlíně. Jako věříme si na to a teďka se snažíme sehnat nějaké sponzory, aby jsme si mohli zaplatit cestu a odletět do Ameriky a snad uspět i tam. Na derflanský košt v Sadech se stála řada. Místní i přespolní přišli koštovat stovky vzorků pálenek. Vůně klobásek a slivovice se linula kulturním domem v Sadech. Tradiční derflanský košt se zde konal už po 17. Píle pořadatelů se odrazila také na hojném počtu degustátorů. Letos ten počet návštěvníků je extrémní. Registrujeme neskutečný zájem o tento košt. Již hodinu před otevírací dobou tohoto koštu jsme mohli vidět fronty tvořící se u vstupu. Návštěvníci mohli ochutnat vzorky meruňkovice, slivovice, kalvádosu a nechyběly ani višňovky a ořechovky. Na koštu se objevil i speciální likér s ostružím. Pořadatelé nezapomněli ani na doprovodný program. Bude tady hrát kapela Sory, která tento program ještě více oživí. A bude probíhat také vyhlášení vítězů nejlepších slivovic, kdy vítěz dostane jednak stromek a také křišťálový pohár. V rámci programu došlo také na vyhlášení nejlepšího štrůdlu a klobásky. Ty hodnotili návštěvníci koštu. Mezi nimi byl také Aleš Bahula, který akci navštěvuje už 25 let. Chutnávám všechny vzorky, ale záleží o tom, vyhledáváme ty hlavně, které tady samozřejmě nepotkáváme po celý rok, protože tady máme kamarády ze sadu, takže používáme nebo vychutnáváme ty vzorky, testujeme ty, které jsou z jiných částí okresu. Další derflanskou akcí budou tradiční hody s právem. Ty jsou vrcholem slováckých zvyků v okolí a uskuteční se první víkend v září. Slovácké divadlo se pustilo do české klasiky. Poprvé v historii uvedlo román Kříž u potoka od Karolíny Světlé. Režie se ujal Martin František a v hlavní roli můžou diváci obdivovat talentovanou herečku Kláru Vojtkovou. Adaptace románu Karolíny Světlé z roku 1868 pojednává o poslední generaci rodu Potockých, který tíží skutky předků, vražda a kletba. Kříž u potoka má většina z nás v podvědomí ještě ze základní školy. Obsahuje dva silné příběhy, které se točí okolo víry, síly a především vztahu. Je to zvláštní milostný příběh, jako zatížený kletbou. Myslím si, že je to o tom, čemu se dneska moderně říká rodinné konstelace a nějaké rodinné zatížení. A tím si myslím, že to je i dnešní, takže milostný příběh v zajímavých kulisách. Režisér Martin František, který před 5 lety na Uherskohradišťské jeviště přivedl úspěšnou Noru Henrika Ibsena, si do role Evy vybral Kláru Vojtkovou. Ta odmítá lásku muže, který ji miloval a snaží se napravit sobeckého manžela, což se jí také podaří. Myslím, že bylo těžké, jako nevím, jestli se dá říct uchopit žánr, ale jo, asi pochopit vlastně prostředky, které použít jako herecké, protože není to realismus, není to surrealismus, naopak, není to stylizace, je to taková jakoby hrozně křehká hladina, aby to vlastně bylo jak takový působivý, nevím, mystický příběh, obraz, tak zároveň, aby to bylo lidské a opravdové, aby tam byly živoucí postavy, živoucí lidi s opravdovými city. Já mu chtěla přát jako bratru svému a on to překazil. Dobře. Ani zamák lepší. Vedle Kláry Vojtkové diváci uvidí i Tomáše Šulaje, Zdeňka Trčálka nebo Pavla Hromádku. Slovácké divadlo získalo pro svou novinku i hvězdnou posilu. Postavu Jozy Potockých totiž stvárňuje česká herečka a zlínská rodačka Drahomíra Hofmanová. Publikum ji může znát například ze slavného filmu Vojtěcha Jasného Všichni dobří rodáci. Kůry andělské a lidstvo i propasti pekelné, že nejsi. Kdo nestihl premiéru románu Kříž u potoka, může se těšit na její reprízu ve čtvrtek 5. dubna. Pokud vás baví poznávat nová místa, neměli byste vynechat už 8. ročník minivelatrhu cestovního ruchu a gastronomie. Během čtvrtka 5. dubna se budou v Redutě prezentovat města, obce i mikroregiony.
Osmíročník mini veletrhu cestovního ruchu a gastronomie začne v Redutě úderem 10. hodiny. Pro návštěvníky bude připravena celá řada zajímavostí. Milovníci cestování budou moci vybírat z velkého množství nabídek dovolené a diskutovat s těmi nejpovolanějšími. Mezi ně patří realizátoři naučných stezek, pobytů v přírodě nebo relaxačních a wellness služeb. Připravena je i široká nabídka cykloturistiky, adrenalinových sportů a dalších nevšedních zážitků. Cílem tohoto projektu je představit Slovácko nejen lidem, kteří na Slovácko přijíždějí, ale také obyvatelům, kteří zde žijí, protože zjišťujeme to, že lidé často míří za zážitky do velmi širokého okolí i do zahraničí, ale víceméně neznají to, co mají ve svém nejbližším okolí. Aktivní část celého dne zajistí přednášky a prezentace, kde nebudou chybět novinky o plavbě na Baťově kanálu, rozvoji muzea v přírodě Rochus nebo plánované realizace v Zoo Hodonín. Předvedou i studenti střední školy průmyslové, hotelové a zdravotnické, kteří budou připravovat zdravé smoothie a koktejly. Určitě se návštěvníkům bude líbit i prezentace Jarošovského pivovaru, který zde představí své pivo, které vyrobili na počest Jana Antonína Bati. Na své si přijdou taky milovníci netradičních specialit. Ochutnat bude možné celou řadu chili omáček nebo špičkové sušené maso. Pro nás jako město Uherské Hradiště je velmi pozitivní zprávou, že se bude prezentovat i partnerské město Skalica v rámci celého regionu Záhorie, takže na to se těšíme samozřejmě taktéž. Každý návštěvník navíc obdrží zdarma ke vstupnému kartu věrnostního programu Sfér, která slouží ke zvýhodňování vstupů do památek nebo sportovních center. Slevy platí ve vybraných restauracích, hotelích i v sítích obchodů v celé České republice a na Slovensku. Já bych chtěl všechny obyvatele Uherského Hradiště i celého Slovácka rozhodně pozvat, aby přišli, protože si myslím, že o zábavu a zážitky bude postaráno. Tak nezapomeňte, mini veletrh cestovního ruchu a gastronomie už ve čtvrtek 5. dubna od 10 do 17 hodin v Redutě v Uherském Hradišti. Z Uherského Hradiště to byla už poslední zpráva tohoto magazínu. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás i příště.